I'm Dr. Michael Kaufman. Something's gone seriously wrong. Emergency! Emergency! That's my job. That's what I do. Sad mother duck went out one day over the hill and far away. The sad mother duck said quack, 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 and all of the five little ducks came back. Ještě jednou hezké odpoledne s českou verzí Eurosportu a jsme tu konečně s Gregem Lemondem. That's the name of the local football team. They were fourth in this year French Liga. No a místní fotbalový klub byl 14. ve francouzské lize a slaví tady velké úspěchy tedy. Zanetti Jen, tedy i Petr Sagan bude chtít zase upevnit svoji pozici v zeleném dresu. No a Greg Lemond také dlouho žil ve Francii a Saint Etienne vždycky měl rád, včetně fotbalového klubu. Teď ale pojďme opět k cyklistice. Včera jsme tady měli další emotivní momenty v té etapě, kdy Andrew Talansky nestačil na tempu pelotonu. Odpadnul, pak dokonce seděl na svodidle chvíli a vypadalo to, že zabalí. Nakonec tedy ale dokončil v tom časovém limitu. Dnes ráno ale se tedy na start etapy nepostavil. To byla opravdu hodně těžká etapa pro Andrewa Talanskyho. A zřejmě to bylo tedy tím pádem v sedmé etapě, se kterého si odnesl těžké zranění zad. Já to chápu, stalo se to každému, jste prostě oteklý, bolavý, takže prostě někdy už ta bolest se nedá snášet. Samozřejmě každý závodník to úplně nesnáší, nastoupit do toho auta a zabalit závod. Mnozí se ptají doktorů, jestli je to pravda, že už nemohou pokračovat. Andrew tedy včera dokončil, ale dneska už to nebylo na to, aby nastoupil do etapy. Andrew Talansky má tedy velké problémy v
ve spodních zádech. My jsme si ho poslechli. Mám zraněná záda. Já jsem dneska dokončil hlavně pro můj tým. Bylo to pro mé týmové kolegy. Já jsem strašně zklamaný. Na Tour de France jsem měl velmi odhodlaný, měl jsem vysoké cíle. Dneska jsem chtěl dokončit pro mé týmové kolegy za to, co tady všechno pro mě odvedli tu práci. Hodně emotivní byl tedy Andrew Talansky v během rozhovoru, vítěz Kriteria di Dauphiné. Měl opravdu velmi těžký start letošní Tour. Třikrát spadnul, poprvé tady po kontaktu se Simonem Gerrancem. Tenhle pád možná právě způsobil to jeho odstoupení. Ještě upadl pak ten následující den. Nevíme, který ten pád byl vlastně na vině. Ale je jasné, že je to velká rána pro Američana, byl velmi soustředěný, měl za sebou intenzivní přípravu, která obětovala opravdu hodně. Já doufám, že si odpočine po Tour de France. Je to pro něj velké zklamání a samozřejmě i pro tým je to rozčarování. Vy jste tam sledovali v záběrech tedy jeho druhý pád, to bylo na mokré vozovce v zatáčce na cestě do Gérardmer. Tam si nemyslím, že ten pád byl tak těžký, vlastně se nevešel do zatáčky, ale ztratil tam hodně času, možná, že také je tu bolest. Tohle jsou momenty z té včerejší etapy, kdy ho Robbie Hunter přesvědčil, aby tedy mohl pokračovat, ačkoliv Andrew Talansky nemohl v tu chvíli vůbec sedět na kole, měl takové bolesti, že myslel, že musí zabalit. Přesto dojel tedy do cíle 32 minut po vítězi a my jsme promluvili s Robbie Hunterem, co mu tedy říkal během toho momentu. Well, I think that the most important thing is at those points in time, you know, as a professional bike racer, you kind of walk away with emotion. Úplně nejdůležitější je vlastně v tom profesionálním sportu nebo v cyklistice trošku se odslonit od emocí. Prostě v tu chvíli si musel sednout a rozmyslet se, jak na tom opravdu je, a zkusit to brát racionálně. Já jsem mu jen řekl, že pokud se chce dostat do cíle, pokud je to opravdu jeho zájem, tak ať to udělá, je to jeho rozhodnutí. A pokud zabalí, tak to nebude jeho chyba. Je to jeho rozhodnutí. Já jsem bývalý profesionál a v takové situaci jsem byl také. Vím, že emoce v tom hrají velikou roli a třeba kdyby zabalil, tak by měl veliké výčitky. Chce to se rozhodnout s chladnou hlavou a to je to, co jsem po něm chtěl. Aby se trošku uklidnil, řekl si, jak na tom je, a pak se rozhodl. Dostal se do cíle, pak jsme si sedli společně. Myslím si, že dokončil se zdrženou hlavou tu včerejší etapu a stejně tak odstoupil a že nemá žádné výčitky. Yeah, look, I mean, it's, you know, he's, the pain was, you know, something that obviously he's taken into account and, you know, his physical condition. We're at the Tour de France, we're not at some dobré smaller kondici, race, ale ta bolest byla prostě nepřekonatelná. You know, this is the pinnacle of cycling and if you're not at the top condition, you know, it doesn't help that you just try and, you know, especially a rider like himself who came with high expectation doesn't help that he's přijel jsem s velkými očekáváními, byl v dobré kondici. Takže pro nás je i lepší, že odstoupil a tu kondici se prostě se uzdraví a v té kondici bude zase rychle zpátky a jsou tu další sezónní cíle, takže to je rozumnější varianta, že odstoupil.
Robert Hunter lived himself the same moments. Robert Hunter také zažil takovýhle moment, kdy musel odstoupit během Tour de France. Takže to je asi důležitá pozice právě pro Andrewa Talanského. V této situaci je ta role sportovního ředitele opravdu velmi, velmi důležitá. Dobrý sportovní ředitel musí umět motivovat závodníka, musí mu umět poradit. Cyklista jako Andy tu byl prostě třeba pro první pětku, první desítku. Měl prostě špatný den, ale Robbie Hunter mu pomohl se z toho dostat a je určitě správné rozhodnutí, že už nepokračují dál. Ukazuje to, jak se i vlastně tým chová, že i pro tým je lepší, aby Andy odstoupil a uzdravil se. Je to tedy další důležitá část celé cyklistiky, kromě závodníků, tedy jsou tady důležité osoby v pozicích sportovních ředitelů. No a my jsme měli včera příležitost sledovat tu etapu z pozice Stefana Zanatti, tedy sportovního ředitele týmu Cannondale, který málem tedy přivedl Petra Sagana k vítězství, ale nakonec se to nepodařilo. Takže sledujte den týmu Cannondale. Oh, allora, complimenti per l'altro giorno, Sonia. Gratuluji ti k vítězství, k tomu včerejšímu dojezdu. Perfetto. Vy jedete dneska na Sagana? Jo, jo. Snad se nám to podaří dojet. Držíme ten únik co nejblíž. Ha detto vedo dopo metà corsa come sto perché sono tutto raffreddato e poi è andato via da solo. Já jsem se ptal Petra, jak se cítí, a on prý, že je trošku nachlazený, ale že má docela dobré nohy, že by rád něco vyzkoušel dneska. Ale tahle ta situace, kdy tam jsou tři závodníci odjetí, je pro nás hodně dobrá. No a v tuto chvíli se vracel zpátky do auta i Marco Marcato, který měl velké problémy s botou. Je strašné teplo, strašně mě pálí chodidlo. Ale Astana nám trochu pomůže s tím sjížděním, musíte to vydržet. A taky jsem viděl tam Oriku, kteří tam mají nějakého závodníka, takže pravděpodobně nějaké něco vyzkouší. No a v tuhle chvíli také přijížděl Peter Sagan do auta se poradit se Stefanem Zanatou. Teď musíme zůstat v klidu, Petře. Jeď si jenom svoje tempo. Nibali mi říkal, že nám když tak s tím sjížděním trochu pomůžou. Prostě jeď v klidu, necháme jim maximální odstup, tak 6 až 8 minut. Orika nám taky pojede. Nemáme tolik lidí, abychom to sjeli samotní. Prostě zůstaň v klidu. No, ale já chci ale něco vyzkoušet. No, ale teď ještě jeď v klidu, prostě se napij, najez se a uvidíš, jak to půjde. Ještě daleko do cíle, jsou tam tři závodníci. Ano, uklidni se, zkusíme to, ale až v závěru. Marcato a Demarchi tam s tebou zůstanou až do toho závěru a pokusí se s tebou vyhrát. No a jeden z těch mužů, kteří tam sjížděli ten tříčlenný únik, byl Matěj Budnar. Jak se cítíš, Bory? Máš ještě sílu tam tahat trochu? Měl bys to dokázat před. Jste 30 vteřin za tím únikem, musíš ještě jet. Dávej pozor na to, co tam máš za závodníky. Je potřeba dávat pozor na složení té skupiny. Nesmíš tam mít nikoho hodně silného. Poslední 2 kilometry jsou po rovině. A
jak jste asi viděli v tom včerejším dojezdu, tak to nevyšlo. Tony Galopán vyhrál a Peter Sagan tam nenašel už sílu na to zasportovat. Musíme prostě přijmout to, co se dneska stalo. Musíme se těšit na zítřek. Viděli jsme, že ten tým pracoval opravdu dobře. Peter jel taky, má taky dost sil, takže snad tady v těch dalších etapách budeme mít víc příležitostí. Tak tohle byl příběh tedy týmu Cannondale v té včerejší etapě se Stefanem Zanatou. On si Peter Sagan zakroužkoval tu včerejší etapu, aby ji dokázal vyhrát, začíná už být trochu frustrovaný. Sice stále má ten zelený trikot, ale stále se mu vyhýbají ta etapová vítězství. Tohle to je dojezd na Planche de Belfie, kde Peter Sagan bavil publikum. Dokázal jsi někdy jet po zadním kole? No tak na Tour de France ne, ale dělal jsem to, když mi bylo tak 15, třeba i na mých prvních závodech. Já ho mám hodně rád, on je hodně šikovný závodník v tom ve sjezdu, ale prostě vůbec na kole, jo, to opravdu ví. Je to opravdu sympaťák. Jsou to vlastně Cavendish a Peter Sagan, jsou závodníci, které mám hodně rád, hodně je sleduji. A myslím si, že tak nějak jsou takovým tím čerstvým větrem v tom světě cyklistiky. Já nemyslím si, že on je nějak frustrovaný. Já myslím, že on se pořád baví cyklistikou a to je strašně dobře. Everybody's got their own interest. When you watch Cannondale Astana, there's a lot of things go on in a race where teams have the same. Bylo ale zajímavé sledovat, jak se tam domlouvá třeba Astana s Cannondalem. Tohle je také součást cyklistiky. Ta komunikace probíhá i mezi týmy. A i týmy mezi sebou si tady mohou pomoci, fungují tam vztahy třeba z minulosti. The only way I think Peter would have really had a chance was really controlling it immediately, following every rider going, and it's. Myslím si, že ale Peter to má hodně těžké, všichni ho znají a takovou cestou, aby vyhrál, je skočit prostě jednoduše po každém, kdo vyrazí. Peter Sagan to tady opravdu nemá nějak jednoduché. Peter made a friend of him do a special video because on the Planche de Belfie stage he stopped to kiss his girlfriend Katarina on the side. Peter Sagan si dokonce ve výjezdu na Planche de Belfie zastavil a políbil svoji přítelkyni Katarinu. Což tedy některý z diváků zaznamenal. Tak ne, nejel si pro vítězství ani pro celkové pořadí. A je důležité na třídenním závodě si také najít čas na odreagování. Někdy jsou ty dny opravdu těžké. Závodníci si musí uvědomovat, že jsou na Tour de France, že se jim to možná v životě nepoštěstí. Dnes tedy má Peter Sagan další příležitost. Stále se tady zdá, že Peter Sagan má naprosto neotřesitelnou pozici v té zelené soutěži. Dnes tedy ale bude hodně zajímavý ten dojezd v Saint-Étienne, který by měl právě Petrovi Saganovi sedět. A my se tady podívejme na to, co očekává Matthew White od té dnešní etapy. For starters, summer's arrived. So it's a typical day in the Tour de France. It's going to be hot. It's not going to be so much wind. Je to typický den pro Tour de France, bude hodně teplo. Ten profil vypadá sice jednoduše, ale není. A také jsou to hodně úzké silnice. Hlavně tam v té druhé polovině je to pořád doleva doprava, je to hodně úzké. Ty kopce nejsou tak prudké, jsou docela dlouhé a dá se tam mít vysoké tempo. Možná odjede i velká skupina závodníků, možná i 20. Myslím si, že to poslední stoupání bude hodně těžké pro ryzí sportery. Jako je třeba Kittel, nebo je mu podobný, ale pak je to hodně daleko do cíle.
Takže si myslím, že dokončí třeba 50-60 závodníků na čele. My jsme dali dneska závodníkům hodně volnou ruku, aby skočili do úniku. Protože pokud se tam sejde nějaká slušná skupina, tak to dneska může ten únik dojet. No a pak samozřejmě ve finiši budeme sázet na Simona Gerrance. 95.5 km for Bourg-en-Bresse Saint-Étienne. It is true, it could be an opportunity for the sprinter, Greg. To cíle tady ještě zbývá docela daleko. Je to ale další příležitost dokonce i pro sprintery. I think we need to go back to 1986. V roce 1986 tady Greg LeMond také závodil. A ty si v tomhle městě obléknuli žlutý trikot. Reminded me, and I never knew about this, but I thought the race was over in Laptoise. He said, no, race isn't over until the last time trial. And I was very nervous because you never know, Hino could have a really great day. And I was having a very good day. And I think I was leading the time trial that came around the turn. Going a little bit too fast. It's a very hot day. The road was very slick. Bylo také hodně teplo, bylo to hodně podobné jako dneska. Ty silnice jsou tady takové kluzké, úzké, hodně okolí. Já jsem tehdy skoro upadl. A byl jsem druhý v té etapě. Jel jsem ve žlutém trikotu, šlo to docela dobře. Greg tady ztratil 25 vteřin na Bernarda Hinota. Half to yellow jersey Capucci at the time. You were a small group coming to the end together with the Brooking, together with the Chozas. Yep. Eduardo Chozas. And Eduardo Chozas won the stage. A Greg LeMond tedy přijel ve skupině s pozdějšími prominenty toho závodu v roce 86. Pamatuji si, že to byl tehdy hodně agresivní závod, profilem i těžší než dneska. Hodně se nastupovalo, peloton byl rozdělený. Byla to tehdy jedna z velmi důležitých etap. Měli jsme tady také velkou smůlu, mý kolegové si upadli, zlomili si třeba i klíční kosti. Já si myslím, že ten poslední kopec znám, myslím si, že není tak těžký a třeba Greipel nebo Degenkolb by to měli přejet. Ale pak ten sjezd je docela těžký, docela nepříjemný. Myslím si, že bude foukat po větru, nebo fouká po větru, takže to bude hodně intenzivní závod. Maybe Marcel has still a goal of trying to win today. Ale zase to ten poslední kopec je možná až těžký pro sportéry. Let me just say hi to the winner of 1990 stage here, Eduardo Chozas is one of our experts. Eduardo Chozas tedy je jeden z našich expertů na francouzské verzi a my ho tady odtud zdravíme. Vítěze tady z zdejší etapy. Myslíš, že tady má Marcel Kittel nějakou šanci na ten dnešní dojezd? Těžko říci, ale v tuhle tu chvíli je tam odjetá skupina a nemají moc času a Gian Shimano jede, takže myslím si, že dojedou a uvidíme, kdo to z Giantu nakonec ustojí. Já bych dneska typl, že to skupteři ale zvládnou a že by to mohl být Greipel. Gent Shimano tedy drží docela blízko pětičtený únik. Tahá tady tempo pelotonu. Takže John, včera jsi byl druhý, vypadá to, že už jsi se dostal z toho zranění. Ano, každý den je to lepší. Důležitý byl ten volný den, orazil jsem si. Yeah, just rest for the muscle because it was really a bylo to vlastně svalové zranění, takže ten odpočinkový den byl hodně důležitý. It's really good and it's not painful anymore. A už to vlastně nebolí, takže jsem na tom dobře. A dneska by to mohla být tedy šance pro tebe nebo někdo z tvého týmu? No, ano, mohlo by to klapnout pro mě. But the problem is in stages like this, ale problémem v těchto etapách je, že to je hodně nebezpečné.
nevypočitatelné. Může to být skupina menší skupiny, nebo také celého balíku. Chce to mít trošku štěstí. Zůstat v klidu hodně dlouho v té etapě. Show everybody that you are strong and that you are want to go for a sprint and nějak se neukvapit, nechtít všem ukázat, že jste příliš silní, nebo že jste silní a že můžete vyhrát. Chce to prostě se chovat podle toho, jak ten závod se vyvíjí. It's more or less the same than yesterday, but ten profil posledních kilometrů je docela podobný tomu včerejšku, ale to stoupání není tak ostré. It's gonna be, yeah, also a hard fight to be there. Stále to ale bude docela těžké to přejet, bude to určitě veliký boj. I have a very strong teammate together with me on the way to Saint-Étienne. Greg, how is it back there? You want to paddle or? I'm not in the sun. That's good. Yeah. Greg LeMond tedy proveze Stefana Bernabina přes cílovou pásku. Pokud se mu to tady podaří. My jsme tady asi promluvili s Johnem de Golbem, který by mohl být favoritem na tu dnešní etapu. My si ale představme tu čelní skupinu, kde jede tedy pětice závodníků ve složení Sebastian Langeveld, Simon Clark, Florian Vachon z týmu Bretagne Sèche Environnement. Je tam David de la Cruz a Gregory Rast. Oni mají v tuto chvíli 4 minuty a 15 vteřin. Myslíš, že to dokážou udržet až do cíle? Myslím, že ne. Je to ještě hodně daleko. Není to moc početná skupina. Peloton jede. Peloton má všechny trumfy v rukách. Ta etapa může být hodně rychlá, bude teplo, ale také fouká po závodníkům do zad, takže to je rozhodující. Pamatuješ si, jak jsi tady spurtoval v roce 1990? Ukáž, jak jsi tady dojížděl tu etapu Saint-Étienne. My tady v tuto chvíli opouštíme naší Greg LeMond on Tour a přesouváme se živě do 12. etapy Tour de France. Hezké odpoledne, Cisco verzi Eurosportu. Teď už tedy živě, 124 km před cílem. Zbývá tedy na pásku Saint-Étienne. Další etapa Tour de France, pořadí už 12. Od mikrofonu české verze Eurosportu. Zdraví fandy cyklistiky v Česku i na Slovensku, Štěpán Straka. A pěkný sportovní zážitek přeje i Martin Hačecký. Takže tu máme druhý den druhého závodního bloku. Peloton stoupá přes první vrchařskou prémii dnešního dne. Jsou tu dnes vyskládány zase 4, ale už jsou rovnoměrně, řekněme, rozprostřené po té trase. Toto je tedy první vrchařská prémie dnes. 124 km zbývá před cílem. No a vypadá to, že John Degenkolb má dneska dobré nohy, nebo Marcel Kittel, protože tým Giant Shimano stíhá ten pětičlenný únik ve složení Gregory Rast, Team Trek Factory, Simon Clark z Origi Green Edge, Sebastian Langeveld z týmu Garmin Sharp, je tam také Florian Vachon z týmu Bretagne Sèche a partner české dvojice Koenig Barta, David de la Cruz, Španěl z týmu NetApp Endura. Takže tato skupina se dneska oddělila na 10. kilometru a od té doby dostali prostor od balíku a ten 4-minutový náskok je vlastně tím maximem. Vylezlo to lehce na 4 minuty a na téhleté hraně to drží hlavně tedy tým Giant Shimano. No, jsou tam vyskládaní snad úplně všichni, myslím, že jsem jim tam opravdu 9 napočítal. Nevím jak tebe, ale mě trochu překvapilo, že i Stefano Bernabino s Gregem LeMondem rozebírali, jestli by dnes mohl přejet ty dva poslední kopce před cílem
i Marcel Kittel. Já si tedy ale spíš troufám tvrdit, že tím jejich žolíkem pro dnešek opravdu bude John Degenkolb. Včera se projevil tedy velmi významně do toho závěru, když dosportoval jako první z toho balíku za vítězným Tonym Galopánem, a to sice v etapě, která tedy měla hodně těžký klasikářský závěr, výrazně těžší, než je tedy na programu dnes. Dneska ty kopce nejsou tak prudké, ty prémie jsou vypsány skoro na 10 kilometrech, ty dvě poslední, ale jsou to stoupání, která mají vesměs 3%, takže je to kopec, kde se dá tempo a zase je hodně těžké odjet od toho počet na jeho pole. Takže je tu i možnost, do cíle dojede nějaká velká skupina závodníků, jak odhadovali Matt White z týmu Orica Green Edge, 50-60 lidí, je tu určitě tato varianta. No a je to ale také poslední den, kdy se mohou prosadit závodníci tohoto typu, tedy závodníci, kteří nejsou vrchaři, jsou to rychlí závodníci, ale zároveň to třeba nejsou takoví ti echtovní sportéři, jako třeba Marcel Kittel. Čili samozřejmě opět narážíme na Petra Sagana, který bude mít dneska opět šanci zvítězit. Pro něj by bylo možná ideální, kdyby do cíle přijel třeba 30 závodníků. Takže těch favoritů zase na dnešní den je opravdu hodně. Závodníci projíždí Odena, tohle to je místní vinařský zámek. Dokonce jsou tu jedny z největších vinic a vinných sklepů v Evropě, nebo v této části Evropy a ve Francii. Je to především kraj Božole, které se tu vyrábí všude okolo. Takže opravdu velmi krásná část Francie. Závodníci se pohybují opět jižním směrem. Už jsou vlastně pod Alpami, řekněme, že východně od té dnešní trasy už je to pohoří Alp, kam se bude přijíždět zítra a pozítří. To budou už ty velké horské etapy, kde se budeme těšit na souboje závodníků pro celkové pořadí. Jinak jsou to kraje známé hlavně pro závod Dauphiné, které už se v Saint-Étienne také otočilo i v tom startovním městě Bourg-en-Bresse, odkud tedy závodníci vyrazili okolo té 1 hodiny odpolední. Teď jsou na trati hodinu a 22 minut a průměrná rychlost je 44 km hodině. Jak předpověděl i Greg LeMond, tak v těch prvních kilometrech okolo závodníků spíše po, ale není to žádný silný vítr, nějakých 5 km hodině, takže dneska to vypadá na opravdu velmi hezký den v této části Francie. A samozřejmě ale peloton se dneska ostře utká o další etapové vítězství. Jak už jsme naznačili, tady pro většinu závodníků je to minimálně na 2 dny poslední možnost, jak zanechat svou stopu na etapě. No a kromě toho vítězství se dnes tedy, kromě toho etapového vítězství, se ještě samozřejmě bude dojíždět i přes ty sprinterské a vrchařské prémie. Tohle to je záběr na průjezd tou rychlostní prémií, kterou projel jako první Florian Vachon z týmu Bretagne Seche Environ Mano, ale tady už samozřejmě byl trochu ostřejší ten sport. Peter Sagan tam zase připsal 5 bodů na své konto, zatímco tou prémií na 6. místě projel jako první Marcel Kittel. A ten tedy sebral těch bodů 10. Peter Sagan opět spurtuje jenom tak, aby se neřeklo, řekněme, aby sbíral takové ty drobné bodíky na svoje konto, protože ten jeho náskok v zelené soutěži už je opravdu obrovský. Dostal se včera přes 300 bodů, takže Peter Sagan je úplně v pohodě na čele zelené soutěže a kráčí za ziskem toho 3. zeleného trikotu v její kariéře. Sagan má 301 bodů, tedy předdnešně tepo měl 301 bod. Za ním byl Brian Kukar, který má 164 bodů, pak Kittel, Christoph, Greipel, 6. Renčo, pak je Avermaet, Nibali, Galopan a Tony Martin na místě 10. Takže náskok opravdu velmi pohodlný, skoro 150 bodů. A de facto, pokud Peter Sagan dokončí Tour de France, tak už ho nikdo o ten zelený trikot neokrade. No a kromě té sprinterské prémie mají tedy závodníci za sebou i první vrchařskou prémii a s tou si nejlépe za jeden bod tedy poradil Davide La Cruz z týmu Nete Pendura, který tam dokázal vyjet jako první a byla to právě prémie 4. kategorie, kde tedy byl opravdu připraven jediný bodík pro prvního muže na pásce, to samozřejmě v té puntíkované soutěži
nic nemění, stále vede s výrazným náskokem Joaquim Rodriguez a tuhle tu pozici pravděpodobně nebude chtít pustit. Joaquim Rodriguez vyhlásil útok na ten podíkovaný trikot a také na nějakou etapu v tom alpském týdnu bychom se od něj měli dočkat nějakého překvapení. Dost možná už zítra ten dojezd do Chamrus by mu rozhodně mohl sedět. Tým Katiuša má tedy svůj premiérový podíkovaný trikot na jakékoliv Grand Tour a je to tedy na bedrech španělského závodníka. In association with the Israel Ministry of Tourism. Necelých 120 kilometrů zbývá do cíle dnešní etapy a první a zároveň jediný čínský účastník Jicheng kroutí ty těžké kilometry, stahuje pětičlenný únik ve složení Rust, Clark, Langeveld, Vachon a De La Cruz. Tihleti borci jsou tedy 3 minuty a 30 sekund před pelotonem, který vůbec nelelkuje. Není to zase žádná procházka růžovým sadem. Závodníci mají před sebou dva velmi těžké dny v horách, takže i ten druhý závodní blok je zatím hodně intenzivní, protože ani včera nedostával ten únik příliš prostoru a balíku se jelo de facto celou dobu a tempo etapy se bude bez pochyby stupňovat. Dneska je to tady 185 km. Ta etapa je profilově hodně podobná jako včera. Jsou tu dvě prémie čtvrté kategorie, dvě prémie třetí kategorie. Ta poslední je čtyřka na 164. kilometru. První byla na 58. kilometru. No a jinak tedy z toho vršku poslední prémie je to dál do cíle, je to přes 20 kilometrů, takže ta rovina je tam delší a i proto by se mohli prosadit spurteři. Nakonec ale i včera tam byli někteří spurteři, hlavně tedy John Degenkolb, který urval to druhé místo v etapě a je znát, že to zranění už je dávno pryč. Také byl v jednom pádu, stěžoval si na bolesti, ale už je v pohodě a dneska se řadí k velikým favoritům této etapy. No, Giant Shimano jsem přijel s těmi ambicemi vyhrát jednak tedy ty rovinaté etapy s Marcelem Kittlem a právě se dostat do příležitosti i v těchto etapách, kdy třeba zrovna v té dnešní etapě závodníci nastoupají téměř 3200 metrů, takže to rozhodně není úplně rovinatá etapa, to tedy zdaleka ne. Je to tedy ale rozdělené do těch čtyř poměrně táhlých prémií, takže je to snažší pro Johna Degenkolba. A on tedy především se dostal z těch velkých problémů, které měl v tom úvodním týdnu, především po pádu na kostkách. Dokonce o tom týdnu, který si teď prožil, hovořil jako vůbec o nejhorším v jeho dosavadní cyklistické kariéře. Evidentně ta jeho zranění vůbec nebyla druhořadá, on se z toho dlouze dostával. No ale včera tedy opravdu dokázal, že Giant Shimano má další velkou příležitost. Připomeňme, že tady už mají za sebou 3 vyhrané etapy právě díky Marcelu Kittlovi z toho úvodního týdne. Zase ta etapa je plná i nehodnocených kopců, vlastně celá ta trasa se vlní nahoru a dolů. Za chvíli závodníci mají na programu druhou horskou prémii dnešního dne, bude to trojka. 102 km před cílem, je to prémie, která měří 3 km 800 metrů, jsou to 4,5%, ale to stoupání fakticky je delší, vlastně teďka už závodníci stoupají na tenhle ten kopec. No a pak se bude objíždět Lyon. Lyon se bude dneska objíždět ze západu. To byla asi poslední chvíle v úvozovkách oddechu, alespoň profilově, a pak už přijdou ty velmi důležité momenty dnešní etapy. Není to etapa, kde by se naplňoval takový ten scénář právě z rovinatých etap. Tady už se o vítězích a poražených bude rozhodovat mnohem dřív. Ta předposlední prémie je dneska nejtěžší. Má 15 km a 3% Col de Broze. Vrcholí na 138. kilometru. No už tam
by mohli třeba někteří sportéři mít problémy. Je to na metě 47 km před cílem. Uvidíme, jak se ta dnešní etapa vydaří týmu Cannondale. Teďka jejich akce jedou nahoru, protože tahá Giant Shimano, a tak závodníci Petra Sagana mohou v balíku odpočívat. No konečně právě to pojetí týmu Giant Shimano dává Petrovi Saganovi nějakou mnohem lepší příležitost do té vítězné, no, k nakročení k tomu vítězství, protože v těch předchozích etapách, kdy se tady pokoušel vyhrát nějakou tu etapu, tak prostě mu tam chyběli závodníci, chyběli mu tam týmoví kolegové, kteří by mu posížděli ty jednotlivé nástupy. No a na to potom doplácel samozřejmě tím, že se tam objevil najednou ve skupině osamocen a všichni mu nastupují. Nikdo s ním nechce spolupracovat, kdo by se tomu divil. On se tomu nediví ani on sám. Jemu je jasné, že si ho nikdo nechce přivést do cíle. A v tomhle případě vlastně jediná možnost, jak tu etapu vyhrát, je, že všem ostatním ujede. To ale samozřejmě není nic jednoduchého, když mu nikdo nechce nechat ani metr. Takže on opravdu nemá moc šancí, jak tu etapu vyhrát. Všichni se na něj dávají velký pozor, no ale tím, že dnes ti jeho domestici nemusí jet to tempo po té rovině, tak tým Cannondale si ponechá mnohem větší penzum sil do toho závěru a snad mu tady dokážou vytvořit konečně nějakou lepší pozici. Věřme v to, protože to etapové vítězství by se samozřejmě k tomu zelenému triku hodně hodilo. Hezký obrázek byl před dnešní etapou, který dokumentoval něco o tom cyklistickém světě, že Nibali přijel za Zanatou, je to jeho bývalý sportovní ředitel, a řekl, jo, tak my taky teda potáhneme jako Astana. Takže to bylo docela hezké gesto, i tyhle ty vztahy opravdu fungují. Je to třeba vidět i na těch závodech, kde závodníci startují za národní barvy, že i tam někdy ty týmové vazby tak nějak fungují mezi závodníky. No, sportovní manažeři často svým závodníkům říkají, pokud chcete někam odejít do jiného týmu, jistě máte možnost, ale nepalte za sebou mosty, nikdy nevíte, co se může stát v budoucnosti, a prostě oni se zase mohou potkat v nějakém jiném týmu a vždycky je lepší se rozejít za nějakých pozitivních okolností, než pak zpátky si něco vysvětlovat. To právě byl případ odchodu Vincenza Nibaliho z Cannondaleu. Oni ho tam v podstatě, nebo tehdy tedy ještě v Liquigasu, oni ho tam vychovali, drželi si ho tam jako velkou naději jednak italské cyklistiky, ale jednak i celého toho týmu. No a on tedy zvolil angažmá, které pro něj bylo lukrativnější v Astaně, no ale přesto spolu mají dobré vztahy, což svědčí o tom, že si to prostě spolu vyříkali, že tam k žádnému problému nedošlo mezi nimi. Takže Vincenzo Nibali stále vede. Včera v pohodě dojel hlavním poli. Ta první desítka se ale lehce změnila, protože včera měl problémy Rui Costa. Mistr světa, držitel duhového trikotu, klesl na 14. místo. V tuhle chvíli ztrácí 5 minut a 34 sekund. Rui Costa není úplně zdravý, trpí bronchitidou, takže kašlen. A velkou roli, alespoň podle něj, tam sehrála ta změna teploty, kdy vlastně ještě na Laplánce finišovalo v zimě v dešti a teďka přijel do 30, kdy dneska je 33 stupňů Celsia. V té nížině nahoře bude trošku menší teplota, ale dole opravdu veliké vedro, takže to z extrému do extrému. Organismus Rui Costy tohle to nepobral a trpí tedy nachlazením. Takže Rui Costa včera spadl na to 14. místo a bude doufat, že během dnešku se dá alespoň trošku dohromady, nebo že si spíše trošku zvykne na tuhletu teplotu a zítra bude zase konkurenceschopný. Nicméně na první desítku ztrácí více než minutu. Včera ztratil vlastně minutu a 36 sekund. Takže přejme Rujovi, ať se z toho dostane. Je to hodně těžká závodní situace pro něj, protože zítra už je to dojezd na opravdu tvrdé stoupání. Šamru se kopec, který má snad 20 km, takže tam už je to etapa definitivně tady pro celkové pořadí a za ten jeden jediný den se dostat z nemoci, tak to je skoro nemožné.
113 kilometrů zbývá do cíle. Na čele stále ta pětičlenná skupina. Je tam holandský šampion letošní Sebastian Langeveld, 29letý závodník, který nově v týmu Garmin Sharp přišel z Oriky, ještě loni tam závodil, byl tam 2 roky, samozřejmě odchovanec Rabobanku, kde byl od roku 2007, tedy už od svého druhého profesionálního roku. Je to závodník, který si docela dobře vedl i mezi cyklokrosaři, ještě předtím, než přesedl kompletně na silnici. První Grand Tour pro něj byla Vuelta, Tour de France poprvé absolvoval v roce 2008, právě ještě v dresu Rabobanku. Je to vítěz třeba 2 etap okolo Saska v roce 2009. Tour de France je pro něj skoro každoročním výletem. Je to solidní klasikář. Před 4-3 roky byl 26. na Paříž-Roubaix, ale předtím hlavně 5. na závod okolo Flander, 21. na Eneco v celkovém pořadí. V předloňské sezóně vyhrál s Orikou dokonce týmovou časovku právě na Eneco Tour a jeho hlavním sezónním cílem jsou právě klasiky. Loni se mu to hodně povedlo. V dresu Oriky byl 10. na Flandrech a 7. na Paříž-Roubaix. Letos se tady stal národním šampionem a zase na Flandrech byl 10. na Paříž-Roubaix byl 8. Takže to byl i ten borec, kterého tu Garmin měl pro tu kostkatou etapu. A dlužno dodat, že se jim tam úplně moc nedařilo, protože Andrew Talensky tam měl 2 poměrně těžké pády, tam vlastně zahájil takovou tu svoji sérii pádů, kterého nakonec tedy vyřadili a Garmin Sharp tedy tady už těch moc možností nemá. Včera mě hodně překvapili, když tam začali rozjíždět tempo tomu Jeltovi Slachterovi, ten tedy bude mít dost možná příležitost dnes, pokud si teď dokáže ještě vrátit z pelotonu, kam se teď vrací, nebo k pelotonu, 111 kilometrů zbývá do cíle. Kilometrů zbývá do cíle dnešní etapy Tour de France. Zatím to všechno vypadá jako taková letní idylka mezi vinicemi v okolí Bourg-en-Bresse. Závodníci tady startovali právě z tohoto města. Byl to 3. start pro Tour de France. Jednou se tu radoval Thor Hushovd, nebo byl to, řekněme, že Tour de France tady byla po 3. 2x se sem dojíždělo, jednou to byl Thor Hushovd v roce 2002. A o 5 let později se tu radoval Tom Boonen, takže opravdu výborní závodníci. Tom Boonen tehdy v té sezóně vyhrál zelený trikot. To ještě Tom Boonen byl závodník, o kterém Patrick Lefebvre říkal, že pokud dojede v pelotonu do cíle, tak jasně vyhraje. Postupem času se z něj stal spíše, řekněme, klasikář, nebo spíše klasikář a v těch hromadných spurtech je schopen zapracovat třeba pro Cavendish. I když na začátek této sezóny dokázali v Kataru třeba vítězit z hromadného spurtu. No a můžeme zmínit, že na kritériu du Dauphiné právě v Bourg-en-Bresse se jela časovka v roce 2012, kde Bradley Wiggins spečetil své vítězství, které pak potvrdil i na Tour de France. To se tedy letos nestane. Po 3. se historie opakovat nebude, protože Andrew Talansky včera tedy, nebo spíše dneska odstoupil, včera dokončil, bylo toto velké hrdinství včerejšího dne, nicméně zranění zad, řekněme v bederní oblasti, je natolik vážné, že Andrew Talansky musí odstoupit ze závodu a nepokračuje. No, takových závodníků tedy je v tom pelotonu už hodně. Dočetl jsem se, že 20 lidí muselo Tour de France už letos opustit právě pro ta zranění. Mezi nimi byste tedy toho 21. tedy byste našli pod jménem Fabian Cancellara, ten neopustil Tour de France kvůli zranění, ale kvůli tomu, aby si odpočinul před mistrovstvím světa, aby mohl začít pořádně trénovat. Jinak ale závodníci opouští peloton právě proto, že utrpěli v těch pádech zranění znemožňující tedy pokračovat. No a je to vlastně poprvé od roku 1903 dokonce, kdy letošní Tour de France nedokončí ani jeden obhájce vítězství, ale ani závodník, který v minulosti stanul na tom na stupních vítězů.
takže to je taková velmi znepokojující statistika o tom, kolik pádů dnes tady závodníci utrpěli. Dokonce některé údaje hovoří o tom, že v průběhu dosud tedy peloton postihlo 50 pádů, takže to už je opravdu hodně vysoké číslo. Takže Andrew Talansky je další z těch velkých favoritů, který na Tour de France nepokračuje. Řekněme si, že to byl borec, který sem přijel s ambicí minimálně na první pětku. Vítěz Dauphiné, právě odtamtud jsou ty ambice. No a dneska se jede regionem právě typickým pro závod Dauphiné, a dříve Dauphiné Libere, kde se tady závod pravidelně točí. Takže je tu i doma tým AG Desert, který sídlí v Alpách. Burg je Bourg-en-Bresse, to startovní město je hlavní město departementu N, 70 km jihovýchodně od severovýchodně od Lyonu. Vlastně v Bourg-en-Bresse je toho docela dost. Ocelářský průmysl, jsou tu minerální prameny, takové všestranné město, vyrábí se tu třeba mýdlo, ale také tu kvete zemědělství a velmi známé je místní Poulet de Bresse, místní kuře, vyhlášený druh. No a je to také rodiště Daniela Morellona, legendy dráhové cyklistiky, trojnásobného olympijského vítěze, osmkrát vyhrál světový šampionát, byl to prostě průkopník světového, nebo je to průkopník světového sprintu na dráze. A naposledy trénoval čínský národní tým, nevím, jestli tomu ještě tak pořád je. No, jestli trénuje ještě čínský národní tým, nevím, ale každopádně Morellon je jeden druh intervalů, které se jezdí na dráze, nebo takhle se jmenuje tréninkový postup, kdy tedy závodníci za sebou ve velmi krátkých vzdálenostech, třeba na 200 metrů, si nastupují od bariéry a pak spurtují na pásku a postupně odstupují. To je tedy vlastně je to nácvik spurtu v tréninku a právě podle tohoto jména se tedy tenhle ten interval jmenuje. Takže to je místní cyklistická legenda. Rodák Bourg-en-Bresse, celá etapa vede jižně, jede se pod Alpami, trasa objíždí Lyon ze západu, tam se závodníci dostanou za chviličku. Rychlostní prémie byla na 40. kilometru dnešní etapy, vlastně těsně před průjezdem vinařského městečka Fleury, to je právě první město, kde se vyrábí Božole z těch dnešních mnoha, celá ta polovina etapy se jede de facto vinicemi. Dokonce ve Fleury je to jedna z 10 vinic, kde se vyrábí to pravé božole, to božole, které má chráněný původ. Hned ta další se objížděla o 10 km dál, to bylo William Moron. Tam se prý vyrábí zase jedno z nejrobustnějších druhů božole, někteří si ho dokonce pletou se silnějším burgundským, ale prý to stejné není, já tomu teda moc nerozumím. Takže to berte s rezervou. No a profilově už se tedy trasa za tím 50. kilometrem začala vlnit. První vrcharská prémie přišla na 58. kilometru, byla to čtyřka, Cor de Brilly, 17 metrů, 5%. Takže tam se radoval David de la Cruz, parťák Leopolda Koeniga a Honzy Barty. No a těsně za vrcholem se vlastně projelo město Odena, to jsme viděli už ten zámek Château de la Chaise, zámek ze 17. století, právě ten viniční zámek, ty místní obrovské sklepy, ve kterých se ukrývá jak burgundské, tak božole. No a teď už tedy peloton přejíždí do departementu řeky Rony, jehož hlavním městem je právě Lyon. V celém departementu žije více než 2 miliony lidí. Do Lyonu dojížděla Tour de France už 17krát a loni se tu slavilo právě to stoleté vítězství, vyhrál tu Matteo Trentin, ale my se také podíváme opět na další report od ASA. No a trochu to odlehčeme, protože je to tedy o jídle. Tak já jsem velkým fanouškem těstovin. Yeah, really like barbecue. La cuisine créole, ouais, parce que
parce que c'est celle de mon enfance qui est très saine, très originale. Mmh. Italian food. J'adore la cuisine française, mais... Frank Schleck miluje francouzskou kuchyni. Ale ta občas nebývá úplně z nejlepších, takže nejčastěji volí italskou kuchyni. Tradition au Luxembourg, c'est toujours on fait jambon, salade et des frites. V Luxemburgu máme vždycky šunku, salát a hranolky. Côte d'agneau, frites. Favorite food, steak. Mi piace molto la pizza. When you eat every day same things. No, pokud jíte každý den to samé, tak to začnete nenávidět. Takže jím prostě co nejrozmanitěji. No, Peter Sagan si tedy vybírá vždycky podle dne, na co má zrovna chuť a toho úplně toho docela vystihuje a drží ho to v pohodě. Je to určitě velká součást cyklistiky. Je to v podstatě taková další disciplína na Grand Tour, kterou my nevidíme. My vidíme, jak se závodníci živí pouze na trati. Tam už jsme to mnohokrát probírali, je to de facto pořád to samé. I když se to mění v průběhu let cyklistických, teď jsou to pětě populární hodně rýže a hlavně jsou to ty speciálnější doplňky, děly, tyče a dneska tady hodně, hlavně i vody, protože za téhle té teploty tělo nepotřebuje ty jenontové nápoje a také to sladké pořád mít v ústech, to už prostě nejde. Je to už také 12. den závodění, takže té vody se vypije dneska hodně se jí také vyleje na obličej, na záda. Možná, že uvidíme i takové ty ledové pytlíky, které se závodníci strkají na zátylek. To se také dělá pod dres, nevím, jestli je na to už dostatečné teplo. Každopádně dneska se ti domestici mění v takové cisterny. A je pravda, že pokud je 34 stupňů, tak opravdu těch bidonů musí vozit opravdu hodně. A teď jste tam mohli vidět i Antonio Galopana, že si tedy nakládal ten dres bidony a rozveze to tedy po svých kamarádech po pelotonu. Jede se tady na další vrchařskou prémii dnešní etapy. To 2 km před cílem, bude to první trojka, tato prémie Col de Saul d'Oa má 3 km 800 metrů a je to 4,5%. Dokonce tahleta prémie zavede závodníky právě k vesnice Oa, což je podle některých nejkrásnější vesnice v celé Francii. A není to jenom tak, vlastně tohleto ocenění vydává nezávislá asociace z roku 82 a takových vesnic je ve Francii oceněno 152. Takže se na to podíváme, jak tedy vypadá jedna ze 150 nejhezčích vesnic v celé Francii. No a pak už se bude klesat k Lyonu, kde tady loni vyhrál Matteo Trentin. To bylo vítězství z takového početného úniku. Dneska asi tu není tento scénář na snadě. Tam tehdy dojelo nějakých 12 závodníků do cíla. Matteo Trentin z nich byl tím nejrychlejším. Odstartoval tak svou cestu o velké proficyklistice. Velmi mladý závodník, který tedy vyhrál etapu na Tour de France poprvé, ale to už na to navázal. V tom dojezdu, kde byl Peter Sagan zatím nejblíže etapovému vítězství a v tom dojezdu, kde Andrew Talansky také poprvé upadl. Andrew Talansky včera tedy tu etapu dokončil nakonec hrdině. Pak se všude psalo, že už všichni vědí, proč se mu přezdívá Pitbull. Určitě to sedí, protože Andrew Talansky se včera zakousl etapu dojel, ale ta přezdívka Pitbull trošku koresponduje i s těmi pády, které si tu Andrew Talansky prožil. A nutno říci, že to nebyly pády, do kterých bych se přimotal nějakou smůlou. Většinou to byly pády, nechci říct, že si je přivodil sám, to asi
To asi ne, ale jsou to pády, které pramenily prostě z jeho chyb. Hlavně ta první, kde se nakonec omluvil Simonu Gerrancovi, nebo omluvil se Jonathan Wouters, jeho sportovní ředitel, protože tam Andrew Talansky v tom sportu rozhodně udělal chybu. No a pak podle toho, co víme, tak v té další etapě doslova naletěl před Leopolda Koeniga a vzal ho sebou. Takže Andrew Talansky možná na tento závod možná přijel až trošku přemotivovaný. A je to i to, co třeba mladším závodníkům určitě chybí v tom třítýdenním etapáku, a to je klid. No, ty zkušenosti rozhodně bude muset nabírat v těch dalších letech, protože přesně jak říkáš, tak on prostě přijel s velkými ambicemi a hodně přemotivovaný. Do každé té etapy šel s tím, že z toho vždycky může něco vykřesat, no a skončilo to tak, jak to skončilo. Prostě do třetice všeho špatného v jeho případě spadnul právě v tom dojezdu na první horský dojezd, vlastně v dojezdu osmé etapy. No a od té doby se vlastně ty následky těch jeho pádů s ním vezly, no a až ho ukončili. Je to velká škoda, protože Andrew Talansky, jak už jsme zmiňovali, je to vítěz Kritéria du Dauphiné, takové generálky před Tour de France, z níž z pravidla tedy ti závodníci, kteří jedou dobře na Kritériu, tak pak jedou dobře i na závodě na Tour, takže pro mě je to velké zklamání, že další závodník na to celkové pořadí vypadnul, ale nutno tedy říci, že si k tomu šel dost naproti. Tedy. Za chviličku přijde ta druhá vrchářská prémie dnešního dne. První hrál De La Cruz, tým Netep Enduras je teďka hodně do těch úniků nastupuje, je to jistě dobře pro kontinentální tým. Leopold Koenig stále drží po včerejšku svou pozici. Ztrácí 8 minut a 25 sekund, je 20. Před ním jsou ty těžké horské dojezdy, které ale jemu sedí, a podle všeho včera dojel jen s dobrými pocity do cíle. Sice prvních 50 kilometrů potom volné dny si doslova protrpěl, ale říkal, že po plotonu těch pohledů a těch protažených tváří bylo opravdu hodně, takže ten den po volném dnu nikdy není snadný a hodně závodníků se tam necítilo nějak dobře, ale pak se Leopold opět rozjel, dostal se do rytmu a v tom závěru se cítil už prý velmi dobře, dokonce se mu chtěl nastupovat, ale šetří síly na ty vysokohorské dny, tady na zítřek a na pozítřejší etapu. A myslím, že i jemu bylo jasné před startem té dnešní etapy, že to týmy jako Cannondale, Orica, Greenwich a především tedy i Giant Shimano budou chtít pohlídat, a proto ani neměl ambice v té dnešní etapě odjíždět. Ačkoliv on by jistě měl vsadit na nějaký tenhle dlouhý únik, ale pravděpodobně až v těch horských, opravdu vysokohorských, kde ten únik má mnohem větší naději na to, aby to dojelo, protože už jsme tady zmiňovali, že tahle ta etapa je vlastně poslední, v níž mohou uspět klasikáři, v níž mohou uspět závodníci, kteří se nemohou rovnat s nejlepšími vrchaři v závodech, ale také to nejsou sprinteři. Takže David De La Cruz získává i tu druhou prémii, odstup čelního úniku lehce narůstá na 4 minuty a 37 sekund. Tým Giant Shimano v tuhletu chvíli trošku povolil a únik dokázal navýšit svůj náskok o dalších 40 sekund. Takže 4 minuty a 40 sekund, do cíle zbývá ještě celých 100 kilometrů. Kilometrů zbývá do cíle dnešní etapy Tour de France, etapy 12. Závodníci stoupají na druhou vrchařskou prémii dnešního dne a pak budou klesat už de facto na předměstí Lyonu, přestože se tedy tohleto veliké město departementu Rhône neprojíždí, tak se bude objíždět. Čili očekáváme i docela solidní diváckou účast u silnice. Za chviličku si poslechneme některé zajímavé respondenty Eurosportu, bude to hlavně tady tým Garmin Sharp, který po včerejšku musel přehodnotit svoji strategii. Garmin Sharp dneska poslal do čela Sebastiana Langevelda, evidentně v dobré formě, který vyhrál domácí šampionát a ukazuje i svůj i dres tedy holandského
mistra. My se poslechneme ale někdyšího vítěze Paříž-Roubaix, Johana van Sumerena, který pohovoří právě o té strategii týmu Garmin Sharp, poté co odstoupil jejich lídr Andrew Talansky. Johan van Sumeren měl velmi dobrý první týden, byl hodně vidět, to byly ty jeho úkoly samozřejmě na rovinách. Kdo jiný by to měl tahat než Johan van Sumeren a právě třeba Langeveld či Navardauskas. Tady ho máme, toho vytáhlého borce s nakloněnou hlavou, velmi dobře rozpoznatelná figura v pelotonu. To vítězství na Paříž-Roubaix bylo samozřejmě jeho životním úspěchem. Do té doby belgické noviny ho měly za takového pracanta, vždycky psali Zumí, tahal, tahal, a pak mu došlo. Ale pak to konečně vyšlo, bylo to ještě v dobách, kdy měl v týmu i Tora Hucovda. No, letos vůbec neměl dobrý ten začátek té letošní sezóny. Možná si vybavujete ten pád na závodě okolo Flander, kdy po průjezdu jednoho kruhového objezdu vlastně trefil silniční ostrůvek. Na něm stála jedna divačka a ta divačka stejně jako ona skončila v nemocnici. Teď ale, jak se zdá, tak se dostal zpátky do formy a byl tady velmi platný mužem. Tak vás opustil tedy váš lídr a teď možná máš tedy příležitost se dostat do úniku a hrát tu hru na sebe. Ano, musíme změnit trochu mentalitu. My jsme vlastně od začátku měli být u Andrewa, takže je to trošku něco jiného, ale teď máme příležitost vyhrát etapu. My musíme tedy nastupovat do úniku, protože nemáme žádného sprintera. A musíme tedy také reagovat na to, co budou dělat další týmy. A také potřebujeme spoustu štěstí. To, ta Tour de France je specifická tím, že je to vždycky hodně těžké se dostat do toho úniku. Ta dnešní etapa je dobrá pro únik, tohle je možná poslední šance, kdyby mohl ten únik dojet do cíle. No ale včera dobře spurtoval Degenkolb a dost možná Giant Shimano pojede tempo. Stále tam ty týmy nenechávají ty úniky, nenechávají jim velké náskoky. Teď se opravdu nedá očekávat, co se stane. Musíme reagovat na to, co se stane až v etapě. No, Johan van Sumeren to docela dobře odhadnul. On před startem etapy tedy říkal, že Gent Shimano to pravděpodobně podrží pohromadě, no a zdá se, že tahle ta holandská sestava opravdu tomuhle pětičlenému úniku velký náskok nenechá. Byť tedy teď po průjezdu tou druhou vrchařskou prémií ta pětice trochu navýšila ten náskok, už je tam nějakých 5 minut. No ale jak si můžete všimnout, tak Giant Shimano je stále seřazený na čele a rozhodně to mají pod kontrolou. Profilově v tuhleto chvíli se bude spíš klesat, pojede se tady na předměstí Lyonu, pak budou závodníci čelit tomu nejtěžšímu stoupání dnešního dne, takže tohle to jsou ale důležité chvíle pro tým Giant Shimano. Ta etapa se za chvíličku překlopí do své druhé poloviny a tady už by měli pomalu závodníci týmu Giant Shimano stahovat ten únik a ty sekundy by měly jít dolů. Myslím si, že tohle to bylo tak, by mělo být tak to maximum, které by Giant Shimano měl úniku pustit. Přes těch 5 minut už to určitě nebudou chtít nechat dojít. No a bude tu další rozhovor. Tentokrát by to měl být Rui Costa, který tedy, jak už jsme zmiňovali v úvodu přenosu, trpí jakýmsi přicházejícím nachlazením, také tedy trpí s tímto změnou počasí. No a tak si poslechněme, co tedy říká o těch ambicích do alpských etap. Takže jsme tu s Ruiem Costou před etapou. Rui, slyšeli jsme, že máš kašel, že jsi nemocný.
Po menos pude salvar el día. Ayer ya ano, cítil jsem to už v tom volné dní, bolelo mě hodně v krku. Calor que se hace sentir porque el tiempo nevím, jestli to změnou teploty, ale řekl bych, že ano, nedýchá se mi vůbec dobře. Y bueno, y también ayer después de la etapa el doctor me escuchó un poco y ha visto que tengo una bronquitis fuerte. Por eso ayer he perdido un minuto y medio porque no podía respirar como včera jsem ztratil, sice doktor mě povolil pokračovat v závodu, ale není to vůbec jednoduché, necítím se moc dobře a hlavně se mi špatně dýchá, takže uvidíme, jak se budu cítit v každé další etapě. No, bueno, creo que es un minuto y medio que he perdido más. A budeš stále usilovat o celkové pořadí. No, včera jsem ztratil další minutu a půl, ale zase Tour de France ještě není ztracená. Je tu ještě hodně kopců a dá se to hodně změnit. Stále si myslím, že můžu být v první desítce. Takže to jsou slova Roje Kosty, ale my jdeme zpátky do etapy. No, jak se zdá, tak změna toho asfaltu způsobila podklouznutí Davida de la Cruze a ten tedy srazil dokonce i Sebastiana Langevelda, ale David de la Cruz evidentně si v tom pádu poranil rameno, dost možná klíční kost, za kterou se držel, a tedy na čele zůstává trojice. Velká chyba Davida de la Cruze, on tam prostě naletěl příliš rychle do té zatáčky, chtěl tu zatáčku projet rychleji než Sebastian Langeveld, no a odnesl to tedy velmi nepříjemným pádem a tohle pravděpodobně tedy, obávám se, Davida de la Cruze v letošním ročníku ukončí. Vypadalo to velmi nepříjemně, tyhle ty pády jsou vždycky nejhorší, to znamená klíční kost, to jde jako první. On to absolutně nečekal, on vůbec neměl hlavně ponětí, že by se něco takového mohlo stát. Nejprve se mi zdálo, jakoby podklouznul na tom přechodu. Na té barvě často ta barva je mnohem je výrazně klusčí než ten asfalt, ale zdálo se mi nakonec, že to bylo spíš právě až za tou linií té křižovatky, vlastně kdy se tam měnila kvalita toho asfaltu a podklouznul mu přední kolo a viděl Cruz ve vteřině, prostě byl na zemi. To je velká škoda, zdá se, že tahle ta trojice by mohla ještě počkat na Langevelda, který to nechce vzdát, ten nešel tak tvrdě. A David de la Cruz tam tedy rozhodně zůstává. Takže poté, co tým Nete Pendura dokázal do cíle dostat Tiago Machada, nebo poté, co se Tiago Machada dostal do cíle na La Planche po také nepříjemném pádu a stal se dalším tím hrdinou dne, dokonce mu byl odpuštěn časový limit, tak vypadá to, že tým přichází o Davida de la Cruze. To je velká škoda. Je mladý závodník a kvalitní vrchař, měl tu být také s Leopoldem Koenigem, měl mu pomoci v těch kopcích, ale určitě teď Nete Pendura dostává hodně volného prostoru a každý den si nastupují do těch úniků. David de la Cruz je jediný muž z té sestavy německého týmu Nete Pendura, který je stále v kategorii 25 let a teď už se to, no, oni to vědí. Jeho původní kolegové z úniku, ty jsou tady tři, Sebastian Langeveld ztrácí 40 sekund, no ale 40 sekund čekejte v tuhletu chvíli, kdy je to polovina etapy a vypadá to, že tomu úniku se docela daří. Je to nad 5 minut, vzadu tým Giant Shimano má před sebou ještě docela těžkou práci, uvidíme, jak to bude v tom dalším kopci, to bude možná jedna z těch rozhodujících chvil dnešní etapy, takže tady zůstává Rast, Clark a Fashion. Byla zkušená trojice, ovšem Sebastian Langeveld bude hodně chybět, protože to je závodník, který by v úniku byl tady hodně, hodně platný. ...89 kilometrů zbývá do cíle. Na čele máme teď už pouze čtveřici, bohužel tedy, pokud se tam Sebastian Langeveld už stihl dotáhnout, ale jak Martin správně poznamenal, tak v tuhle chvíli mu asi hodně pomůže týmový vůz doprovodný, takže by se měl dotáhnout ke svým kolegům z úniku, měl by tam teda být Rast, Clark, Langeveld a Vachon. Bohužel David de la Cruz nemáme zatím zprávy, ale
zranění vypadalo opravdu velmi vážně. Upadl tady v té pravotočivé zatáčce, těžko říct, co bylo na vině. Může to být v tomhletom vedru, klidně troška toho rozpuštěného asfaltu. A jdete hned, navíc této veliké rychlosti. Ano, Langevelt už je tady, takže holandský mistr to přežil v pohodě ten pád a může dál pokračovat. To už by tedy bylo něco pro tým Garmin Sharp. Takže tu máme tuto čtveřici, jsou to hodně zkušení závodníci. Simon Clark je dokonce někdejší držitel putíkovaného, nebo ne putíkovaného, ale vrchařského trikotu na Vueltě. To je zatím jeho asi největší silniční úspěch, protože je to také závodník, který začínal na dráze, je to dokonce světový šampion z týmové stíhačky mezi juniory, ale pak už se dostával na silnici, dařilo se mu i v těch 23. No a na Vueltě dokázal vyhrát etapu v roce 2012, byla to hned čtvrtá etapa, dokonce tam přijel na kopec s Tony Martinem, kterého dokázal ve finiši ospurtovat a vyhrál tedy tehdy vrchařskou soutěž. Od té doby vyhrál se svým týmem na Tour de France týmovou časovku, to bylo ještě v roce 2013, to byl ten možná nejsilnější zážitek týmu Orica Green Edge. Loni vyhráli etapu v Nice, letos se stal vítězem velmi prestižního závodu na australském území Herald Sun Tour, kde vyhrál etapu a také celkové pořadí a na Tour de France je tedy podruhé v kariéře. Jinak v Austrálii se schyluje i k novému závodu Ocean Road Race, včera ho oznámil dokonce Cadel Evans, bude to jedničkový závod, bude to jednorázovka a pojede se už někdy v únoru, mělo by to být potom jejich nejslavnějším závodu Tour Down Under, který se docela zajímavě vyvíjí, už se tam jezdí hodně i do kopců, letos vyhrál Simon Gerrans.